jak jsem změnil svůj život? Jmenuji se Tomas a pracoval jsem jako inženýr v energetické společnosti. Mám ženu a dvě děti a sotva jsme měli dost peněz. Kolega mi poradil, abych se připojil k nové platformě skupiny ČEZ. Bylo děsivé být jedním z prvních, ale rozhodl jsem se to zkusit. Platforma běží na autopilota a už za první měsíc se mi podařilo vydělat 11 000 Kč. Se můj výdělek na platformě pohybuje. Dílerů po Moskvě situace je sledující. Mašinu předlagají od 10,5 do 11 milionů rublí za vzduch. Тобіж не стоїть думати, що тобі там на 2,5-3 мільйони рублей навішують каких-то допов, а то і даже вже більше, ніж 3 мільйони рублей. Нічого не буде. Просто ти приходиш і тобі виставляють машину, от по такій-то ціні оплачуєш, вона тоді твоя. Машини в наличии є.